čáru. Najdu z obránky. Víš proč? Že to potom je taková větší věc. Tak pojď. Česťo! Nedávaj ho, kopni to vedle. Dívej se, co? Dívej na to gesto. Na tebe jsem se postavil. Takže víš co, to bylo obřevna. Ale myslel jsem do šibenice, ale... Ale byl to obřevna. To je zvláštní.